Krásný den. Chtěla bych vás srdečně pozvat do mé facebookové skupiny, která se jmenuje Já ve své síle a síla ve mně. Odkaz najdete pod tímto videem. Podtitul této skupiny zní Kouzla v každodennosti. Ráda bych prostřednictvím jednoduchých technik vnesla do každého vašeho dne nějaké kouzlo. Je to taková cesta k sobě, je to i praxe všímavosti, protože to, kam směřujeme pozornost, tak to živíme. Ráda bych, aby se ženy oceňovaly sami sebe. Aby mysleli na sebe, aby o sebe pečovali. A v této skupině se tomu věnujeme. Už je tam spousta úžasných, nádherných žen a ráda tam přivítám i tebe. Takže se těším na viděnou, na napsanou v této skupině a přeji všem krásný.